Já nechci. Máš čí kameru? Svoju? Ne, to je jejich. Já jenom točím, aby děda z toho něco měl. Hlavně ke konci, pak musíš točit podstavu. Však tebe jsem posledně, jak bylo otvírání bazénu u Jirky, jsi tam pak spala na gauči, tebe mám tak 20 fotek. Ani nevím, jsem neviděla. Tak úplně pokrčena. Vykládá, to úplně není pravda, to jsem byla unavená. Ale hrozně. Viděl slavnosti Sněženek? Z málo kameňů do základu. To jsme podcenili. Jsou takové správné filmy.